Sledujete reportáž televize Filmpro. Zpravodajství z vašeho regionu. Střední škola zemědělská a potravinářská v Klatovech patří také mezi ty, kteří disponují nejmodernějšími technologiemi. Díky tomu učitelé nestratili kontakt s žáky. I když ve velmi omezené míře, přesto výuka pokračuje prostřednictvím internetu. Vzdělávací systém Země Learnance, který jsme pojmenovali takto interně, a jde o propracovaný systém vzdělávání žáků na dálku, takzvané online vzdělávání. Vytvořili jsme pro každou třídu tým, který si založili třídní učitelé. V rámci třídy se vytvořily takzvané kanály, což jsou předměty, které si vytvořili jednotliví vyučující. A v rámci toho si nakomponovali žáky do jednotlivých předmětů a do jednotlivých týmů. Microsoft Teams mají výhodu v tom, že tam právě jsou online schůzky, že tam mohou zadávat vyučující úkoly, že tam je chat, že tam je zpětná vazba, že dochází k vyhodnocování chyb a tak dále. Žáci a žákyně se vzdělávají podle daného rozvrhu, který kopíruje náš rozvrh s tím, že je samozřejmě omezenější, abychom žáky nezatěžovali. A zde vidíte, že výuka je dnešní den naplánovaná od 8 do 2 hodin s tím, že jsou zde jednotlivé předměty, žáci se připojí z domova na své počítače a už probíhá výuka. Jak kvituješ, že se ty jednotlivé hodiny nahrávají? Mně to nevadí, je to fajn, a když někdo nemůže, tak jako já včera jsem nemohla, že jo, tak si to potom můžu zpětně pustit. Prosím tě, jak to vidíš ty klady této výuky, kterou naše škola dělá, nebo můžeš možná i říct, co by se dalo zlepšit? To je určitě lepší než posílání úkolů přes e-maily a ta komunikace je určitě na lepším levelu. Ale furt to není jako ve třídě, ani ta komunikace, ani ta soustředění. Ale je to aspoň něco, co nám může pomoct a určitě je super, že ty hodiny se dají pouštět zpětně. My jsme s vedením školy, s paními zástupkyněmi a s panem inženýrem Rejtarem, který má na starosti koordinaci IT ve škole a z metodiky ICT, vymysleli systém, že nebudeme žáky přetěžovat, takže jsme se rozhodli, že v rámci týdne bude každý vyučující vyučovat jednu hodinu ve svém předmětu. My máme propracovaný systém v tom, že každý vyučující má školní notebook, školní počítač, který si vzal domů. Pokud chtějí využívat domácí počítače, také mohli, ale tu možnost mají. Setkali jsme se s tím, že někteří žáci měli problém rozchodit počítače a internet doma, což si sedlo, a asi 5-7 žákům, žákyním jsme půjčili školní notebook, aby opravdu mohli se vzdělávat. Takže i tady to, na to jsme připraveni. Na online systém vzdělávání zvládla zemědělka přejít hned během prvního týdne od uzavření škol. Předtím jsme samozřejmě výuku využívali v rámci jednotlivých předmětů vyučujících a zde od 11. března vidíte ten rapidní nárůst jednotlivých využití, jednotlivých nástrojů, jak Office 365, tak OneDrive, tak právě nástroj, který používáme pro online vzdělávání, což je Microsoft Teams. Další možnost, jak si vyučující může zkontrolovat, jak jednotliví žáci využívají jednotlivé technologie a jak se účastní výuky v rámci online vzdělávání. Takže například žáci třídy 4. IV, kteří budou maturovat, tak je zde digitální aktivita mezi 21.3. a 21.4., protože to je za 30 dnů, tak je 100%. Takže vidíte, že všichni žáci se do toho zapojili. Tato situace je náročná jak pro vyučující, tak i pro žáky a žákyně a já bych moc chtěl poděkovat nejenom žákům a žákyním, ale také svým zaměstnancům, že k tomu přistupují zodpovědně. A když si dělám statistiky účasti žáků na jednotlivých hodinách, tak nám vychází 80% účast na této online výuce, což je perfektní a ani jsem to nečekal, že takováto účast bude. Další zajímavé reportáže naleznete v televizi Filmpro. Vysílání sledujte i na internetu. Nenechte si od nikoho kecat do svého života. A plňte si občas nějaký sen, když je třeba úplně malinkatej, ale je třeba tady to dělat. Kultura, sport, zábava a dokumentární filmy.
To je regionální televize Film Pro. 24 hodin denně. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Já bych popřál televizi Film Pro klatovští diváci, aby se na ně rádi a intenzivně dívali. www.filmpro.cz